my jsme viděli, že Jablonec bude mít velkou motivaci do toho zápasu. Přijeli jsme s tím, že budeme hrát aktivně, ale začali jsme opět neuvěřitelnou sérii chyb, z kterých jsme inkasovali dva góly a tím byl dán průběh toho zápasu. V poločase jsme se chtěli zvednout aspoň herně nebo důrazem v soubojích a inkasovali jsme za 5 minut dva góly po strašlivých chybách, takže tenhle ten debakl není čím mluvit. Nepodstupovali jsme souboje, neměli jsme pohyb, nehráli jsme jako mužstvo, takže proto debakl, který je pro nás nejenom výsledkem, ale i předvedenou hrou velice špatný. My stavíme na tom, aby jsme hráli jako tým, takže si myslím, že jsme propadli, ale znovu říkám, takové chyby a postupem času i u zkušených hráčů. Samozřejmě dostali jsme se pod tlak, dostali jsme se do situace, kdy jsme Jablonec posadili na koně, ale stejně si myslím, že u většiny gólů ty chyby byly prostě takové, že vůbec do profesionálního fotbalu nepatří. Určitě, tak my jsme věděli, že nás nečeká lehký zápas, ale šli jsme s tím, že se popereme tady, že to znepříjemníme domácím, že my předvedeme nějakou hru, což se nestalo. A vymlouvat se na to, že inkasujeme prostě z začátku, to je naše chyba, to je náš přístup k tomu zápasu, naše lajdáckost, naše malá koncentrovanost a prostě s takovým přístupem těžko můžeme pomýšlet na horový zisk. V první řadě bych chtěl říct, že po tom těžkém týdnu, který jsme absolvovali, tak jsem spokojený s výsledkem i s předvedenou hrou do 60. minuty. Chci poděkovat hráčům, protože to fakt nebylo jednoduché. Můžu to potvrdit, byl to hodně těžký týden. Co se týká utkání, výborně jsme vstoupili do zápasu, přesně takhle jsme si to představovali. Chtěli jsme i pod dojmem toho, že jsme dostali minulý zápas 6 gólů, tak jsme nechtěli moc měnit náš způsob hry. Ale samozřejmě chtěli jsme být daleko zodpovědnější v těch herních situacích, což se nám dařilo. A to, co se nám nedařilo v předešlých zápasech, proměňování šancí, tak myslím si, že dneska jsme byli hodně nad 50% a samozřejmě proto je ten výsledek takový, jaký je. Nechci chválit jednotlivce, spokojený jsem s tím, jak jsme hráli přímočaře. Dobře jsme zakončovali akce, samozřejmě byly tam výpadky, které by se nemusely stávat, ale znovu opakuju, přičítám to té situaci, v který jsme a proto nepropadám vůbec žádný euforii. Doufám, že tenhle ten výsledek, který jsme získali, tak nám pomůže a rozhodně nenechám nikoho, aby nás takovýhle výsledek uspokojil, protože my potřebujeme zvládnout ještě ty další dva následující zápasy. Samozřejmě mi to problesklo hlavou, s Michalem jsem před zápasem mluvil, Michal nechytal ne proto, že by mohl za ty góly, ale proto, že jsme chtěli, aby jsme dneska byli konstruktivní a mohli využít i brankaře, takže proto chytal Vali, ale pro mě je vždycky důležitý tým a Michal se tý z týmu 100% dočkal. Já jsem rád, že Michal Hubník dal góly. Jsem rád, že jsme byli produktivní. Jsem rád, že jsme vyhráli a vůbec to neberu o jednotlivci. Prostě fotbal je týmová hra a někdo ty góly dává. Pokud by nám to vydrželo takhle, v těch následujících zápasech budu spokojený.